dlouho jsme se neviděli, tak při jaký, čau, při jaký příležitosti se vidíme? Hele, tak jdeme na Clash of the Stars, to je velký den, velká událost, takže proto jsem tě musel říct sebou, ať z toho natočíme nějaký vlog. Je vidět, že na této akci ti hodně záleží, zase si brejle. Přesně tak, jako musím, budeme sice nějak blízko klece, ale stejně jako tam musíš vidět každý detail. A na jaký zápas se nejvíc těšíš? Tyjo, nejvíc se těším asi na Carlosa Bendu s Diegem Kotlárem. Jsem zvědav, jako, co ten Diego tam provede. Viděli jsme se na tom tréninku, že mu tam ty špekky dali úplně jako brutálně moc. A jsem zvědav, jako, jak to udýchá, no, třeba, jestli vydrží aspoň minutu. Hlavně ten zápas se už přelil do hodně osobní roviny, takže o to bude zajímavější. Tyhle, sledoval jsem to, ti dva lidi jako neřešili na YouTube jako nic jiného, než to, kdo si začal v nadávkách. Ten říkal, ten si začal, ty jsi mi řekl, že mi jako vyšukáš matku a fotra. Jako je to brutální, že tohle jako řešili a že ten Benda měl vůbec jako zapotřebí tohle jako s tím odpadem se jako zabýval, takže no. Jako bude to dobrý zápas, ještě se na to, je to prostě bizár. No. Já si tě musím zeptat, jestli jsi zaznamenal kauzu Cverna versus Jakub Angel. To jsem nezaznamenal. No, já jsem si říkal, že o tom něco moc lidí ještě neví. Něco tam bylo, jo? Nebo kde to bylo? No tam právě to začalo, že prej Jakub Angel řekl od Sverminátorovi, že to je starý pán a on se toho chytil. No, tak Sverna, to samozřejmě by se něčeho nechytil, že jo? Šel tam Bendu, jako první vyzvat do klece, jsme viděli jako na minulém gala večeru, teďka mu zase vadí Jakub Angel, takže on vlastně hledá lehké zápasy a chce lehko vydělat peníze, no, takže jako nic jiného jsem nevidím. Ty, aby se tohle nechyt a nevyzval tě. Před na mě? No. Svejná váhovka, takže to by asi neprošlo. Jako ty tím, že se víc bavíš, že ho zle, jste kamarádi, tak nevíš, jak by řešili jakoby ten problém s tím chráničem na zuby u Frigamena? Tyhle, to nevím, to jsem se neptal, ale musíme to zjistit. No, jako nenapadá mi, jak by se to dalo vyřešit. Třeba bude bez chráničů. Ty jo, no, to máš pravdu, ale to mě nenapadlo. Nebo si dělají jako chránič na dva zuby, to nevím. Třeba jo. No a co říkáš na nesplnění váhy Datla? Tak trénuje ho Michal Kotalík, ten s tím má jako dobré zkušenosti s nesplněním váhy, takže mi to jako nepřekvapilo. Jako hrál si na profíka, zahrál si na Vemolu, nevyšlo mu to, no. Ukázalo se, že to není jako jen tak, musíš to umět, prostě je to chemie. Zaznamenal si teď ten beef mezi Datlem a Kotlárem? Zaznamenal jsem to, no. Určitě by mě to jako zajímalo, ten zápas, chtěl bych to vidět, byla by to další taková kravina. No ale spíš jakoby mi jde o to, jako jestli věříš tomu, co Datel o Jardovi říká. Ty, asi bych tomu jako klidně věřil. Jako, jo, pravda může být jako někde jako uprostřed, ale jako věřil bych tomu úplně v pohodě. Ty ne? No tak já jsem měl tu čest a tu Kotlára poznat osobně. Jako já taky. Mám jako i na videu natočený, jak říká, že má dobrý srdce a takovýhle věci, takže ty říkáš, že bys tomu i věřil, tomu, co říká jako Datel? Já mám Jardu rád, jako mám rád se na něho takhle jako podívám v televizi, jako na ty ohlášky a takhle, ale myslím, že jestli může udělat někde nějakou levou, tak je klidně udělá. Tak ten k tobě na lapy už asi nepřijde. To nevadí, přijde třeba Max Green. Jak se cítil, že? Ty vypadal jako na žhaveně dost. Asi kde mě možná sázel. Ale oční kontakt tam byl, viď? No tak tam byl. Víte o sobě? Přesně tak. Ale prosím tě. O mě tady nejde vůbec. No tak pojďme k věci, na jaký zápas se nejvíc těšíš? Já se těším nejvíc na Mavara. Nejvíc se těším na Mavara. Jenom na Mavara. Takže se těším nejvíc na něj a doufám, že si to užije a že to bude dlouhý. Co si dáme? Tam myslí panáčka jako? Jednoho.
A tak pivo aspoň? Neviděl jsem arénu, neviděl jsem plec, takže zatím jsem viděl jenom žrádlo. A co jsi viděl ty? Všechno možné teďka. Ještě vidím. Vyhrál jsem zápas proti Kolubovi. Fakt jo? Jo, ale bylo to fakt těžký. Říkal jsem, že to bude rychlý, že překonáme krále Berouna, ale prostě jak mě shodil, úplně mě tím rozhodil. A kdo bude další? Další bych chtěl kluka s kamením. Ale za co se nebojí ten kluk s kamením. Ale už je vyzápasený, dneska to byl rychlej proces v jeho podání. Proto zvýším počet tréninků, zvýším tréninky s Honzou Korčákem, s Davidem Popovičem. Slyším, budu chodit do fitka, nabírat svalovinu a ještě budu jedním člověkem dořešovat zem, který mi bude učit zem a vyřešit na zemi. Tak jo, OK, tak si to užij. Díky. Gratulujem. Díky. Já doufám, že to bude jako brzo další dva večer, nechci čekat dalšího půl roku. Slyšela jsem nějaké zvěsti, že v říjnu, ale nechci zvěsti. V říjnu, tak v říjnu. To bude po zápase. Trošku bude v říjnu v porodnici. To je až na druhém místě porodnice. První je Clash of the Stars na prvním, místě. Ale jako, nic moc zápasy, ne? Jako nejde o ty zápasy, jde o tu atmosféru, že jo, to je jasné, že to není profi úroveň. Jsou to prostě blázni, co trénují chvíli a jde o tu atmosféru, no podívat se, co za dementy tam nastupuje a takhle, takže... Ale to je největší šéf tady tuto mimochodem, jo, když jsme u toho. Užili jste si to dneska? Já doufám, že jo. Doufám, že to klapne s tím Bendou. No, to je uvidíme, záleží, jak se vyjádří pan Benda, ale to, že to star šéf, se můžete těšit na něco velkého, na něco, co tu ještě nebylo, protože zápas už je jasný. Nemůžu říct zatím, co to bude, kdo to bude. Každopádně máte se na co těšit. Čau. Slovinsko, všechno máme sledované. Vole, Slovinsko se sledovalo. Tam se to není jednoduchý. Já věřím, jo. No, já jsem skočil do rozvodní, ne, rozvodní. Skočil jsem prostě do ledové řeky, do proudu a prostě tam jsem jako z toho vyplaval, tam si můžeš srdeční zástava, křeš do svou nebo něco. Proud tě strhne a chcípneš. Jo, já to prostě žeru! Píčo, myslím, že mi mrdne! Já řeju! Tam celý Oyster Week jsem viděl, normálně v 10 barvách různých vlastně to nej. Na duhu jsem viděl, vole. A tam ani žádná, a to nebyl ani mráček na obloze. Děkuji. Dobrý.